Takže ahoj, čau a nazdár, já vás dneska vítám u takového prvního, druhého dílu a nejsem tady sám, je tady se mnou kameraman který mýho kanálu a můj brácha Dr. Vektor. Čau. Fuj, jsem Selek. Kde ses tady vzal? Tobě. Nechci vidět, jo, jak jsi to dokázal. To znělo divně. Dobře. Ne. Tak já bych se do toho pustil, jenom si musím vypnout citlivost myši. A to je super. Ty jsi mi zase sebral to, to nejlepší. Jo, čorknul jsem tě to. Já jsem úplně zapomněl. Minule jsi byl rychlejší ty, ale tam cenzuru. Já jsem se připravil. Ty seš připravovač. No jo. Já bych se zase udělal nejdřív generátor, aby jsme mohli tohleto celý obložit kamenem a nestratit po něm žádný blok. Já bych to nejdřív teda... Známe se. Nevím. Známe se, natáčili jsme to pětkrát. Známe se. Jinak, asi možná jste si všimli, no mluv. Máš nějaký sapling? Jeden. Jo, já taky. Jo a teď, možná jste si všimli, že už jedno video takhle máme a já jsem řekl, že to je první. Řekl jsem, že je to první dne, druhý, protože nám smazali ostrov, svině. No, to jsou šmejdi. To vypípáme, je to šmejdi, ale to moje necháme, to. Nicméně mě to neskutečně naštvalo, protože opravdu jsme se teď po měsíci rozhodli zase natočit další díl. A je mi to líto, protože fakt jako, měli jsme to dobře rozehraný, dokonce to mělo snad 3 dislikey, to je úžasný. Fakt? Ne, to bylo snad tvůj like a nic. Ne, nebo... Já jsem to lajkoval, No, srtili jsme hlínu, viď? Ne, malé. Ty jsi božský. Ty jsi víc božský tohle než neříkej, Kája. Tohle neříkej, protože to zní hodně divně. Ty jsi božská. Ty jsi božský, jo, tak jo, dobře. Já... Teď mě hlavně, ať mě nezradí můj shift. Shit. Ty vole. Už ne shit. To shit to bude, když mě zradí. No to bude, no. My jsme to nějak rozjeli, ty vole. Nejšek bude ošitý. Tak jo, no my jsme se teda pěkně rozjeli, teda, tak to je pěkně rozjetý. Dnešní téma. To, sakra, to je divný. Tak bacha, dnešní téma. Rozjeli, shift nebo shit? Shit i shift. No to je shit, ten shift. No. Proč to děláš hlínou? Já si to potom obležím. Ne, dobře, tak, ne, nechto, tak nech, jako ne. Mi řekni, čím jiný moment, tímhle. Ty kráso. Pašku, viděl jsi to? Jo, tímhle ten. To bylo takovou dálku ode mě. Hej! Takže máme po vašem inventu. Mám pro tebe špatnou zprávu. Spadla ti hlína, šmejde. Já tady mám kámen, ty vole. Tak to oblož to hlavně tou hlínou. Tak mi dej kobl. Ty jsi to vyhodil! Jak jsem to mohl vyhodit? Jo, dobrý, nevyhodil. Myslím, to vypadalo, kdyby jsi to tam takhle jako úplně takhle zahodil. Ty vole. Ach, ty máš taky dost. Kolik je? Já jsem se nekoukl, když jsme začali. My liebe Freund. Cože? Že jsem se nekoukl, když jsme začali. Je, no tak... A něco v jim jistě. Začali jsme dřív než před hodinou, protože před hodinou jsme se začali volat. Ne, my si voláme 18 minut. Já, on má to taky. Taky má dvě obrazovky, šmej. A víš, co je dobrý? Já tady nic nedělám a ty tady pracuješ. To se mi líbí. Takhle to má být. No. Já tě zabiju! Další. Ej, jak jí zabiju? Běž si to dělat sám, jako. Dobrý, vem si ten Skyblock. Ne, Skyblock. Ty si nestěžuj, nebo si to běž dělat sám. Já jsem ti řekl, vem si ten Skyblock, ty vole. Jo, no, děkuji, že mi dáváš našlost. Jenže já jsem ti řekl, že aby jsi si vzal to kobl a ne Skyblock, ty. Ty vole, jsem se... Pak, tak si vem ten kobl, ty vole, jej. Kde je kobl? Tady, leží a čeká na tebe. Čeká na signál, jo. Tady máš další 6, ty. Tak. Nicméně tohleto video bude samozřejmě daný na YouTube, to si nemyslíte, že ne. A... Jo, proč tohle... Počkej. Když tohle říkáš, když jste někdy by to tam nedělal, tak to o tom nikdo neví. Třeba ho na Facebook. Jo, a jak? To já nevím, ale ty něco vymyslíš. Ty jsi doktor Hector.
Já jsem... Hector. No. Hector. No. Aha. Já jsem ti chtěl prostě ukázat, že umíš hackovat, no. On i krumpáč mi sebere. Kluci, to je vojna. Já jsem rychlejší, já viděl, takže... že jsi to tam šel brát. Ne, já jsem to viděl. Já jsem se to tam šel brát. Dámy a pánové, doktor Vektor dostane na prděl. Příštím dílu, těšte se. Jo. Překážíš, Punte. Hej, a teď mi se bude lávu s vodou, no tak no, ten kluk je nenormální. Já ti dám špunte. Dám se, jestli jsi špun od vína. Vidíš, uvidíš špunte. Nech to, radši, radši, nech to vidět, no. Radši nic nebudu říkat. Bůh, já co myslíš ty? Já? Na co já myslím? Myslíš, že je jako za špunta? Já ti nechci... Já ho já znám. Já ti nic nechci... Co? No a co? Sakra, ale radši o tom... radši o tom nebudu. Radši... A co bych udělal půl bloky, ty? Ne? Ačkej... Co? Kde je, co to? Chceš udělat half block, jo? No. Víš proč? Tak udělej half bloky. Taky udělej. Ty mám 12, a ty máš ale další kobl. Jak mám dělat něco, co máš v ruce? A jo, vlastně. Počkej, já nejdřív potřebuji, nejdřív udělat generátor. No, proto dělám půl bloky. Abych udělal velký, prostor. Ne, nejdřív udělej generátor. To, dobrý. Nejdřív uděláme generátor a pak uděláš half bloky. Ty tě už mám hotový. Myslím, to je jedno. Já je potom udělám, jasný, no ale já jsem chtěl udělat, aby jsme měli místo na ten... Tyba, proč už chci říkat Skyblock? Na ten generátor. Když je to pravda, je to pravda, máš pravdu, tak já udělám. Dobrý, tak, dobrý, no. Dobrý, nech to, nech to. Já to takhle to, tady máme prostor. Bojím se. Bojím se. Ne, je to málo prostoru. Ej, nejsem první, nejsem první. No, on mi překáží. Ty vole, on je rychlej. On je nějaký moc rychlej. Ježišmarja, proč se mi to... Fuh, jsem se lek, že padám. Ono se mi to přestěhovalo. Co jsi přestěhovalo? Dívej. Divoké kmeny, ty jo. Stěhování národu. No, nech to takhle. Jo, aha, počkej, ono se s tím dá hejbat. To je hustý. Cože? Ej, ne. No ne, ne. Co ne, ne? Já ne. Ono se s tím... No, evidentně. Ej, jo. Tak, ty jsi hodně dobrý. Já vím. To by mě rád metal. Nebo spíš by metal. Ne. Co je? Ono se to furt hejbe samo, jak chce. Ej, ej! To, že to dáváš špatně. Teď mi dva spadly. No já jsem zapomněl... Teď udělej ten generátor, nemáme mačkat... na to už věci, ty. Já zapomněl přestat mačkat myš. No, ty jsi přestal mačkat myš, no. A kvůli tomu nám spadly z Cobblestony. Já jsem jí právě nepřes... Aaaa, stromeček! Chytej. Je, yeah, a jo. Boah. Ty jo, právě si hodil no. Kamenou šavli. Těchto bude víc. Boah. Ty boah. A tady ty si já nechám. Jsem kachnu už mi jako vědu, nemusíš mi jí dávat. Já. Kachnu. Já měl kachnu, no, dneska k obědu. Já měl kuře. Tak to seš dobrý, já měl fakt kachnu. 5 hodin se tady to já dělal měl... v troubě. Já měl kuře. Ty, musíme si pomáhat. Dobrý kuřel. Počkej, vlastně ne, to jsem měl včera, dneska jsem měl... Dneska jsem měl... Ani nevím, co... Pářbu na třetí. Dneska měl... Já dneska neměl, jo, měl jsem... Ty, a ještě to zkus na mě hrát, já ti oběd nedám dneska. 4. 4. Sakra. 4. Takže tady poteče voda, tady bude voda, a tady bude do díry voda, a tady bude láva. Hele jo, udělám ne. To tady. Ej! To jsem nechtěl tam to dávat. To je šmejt. No už byl hodnej. Achichouvej, sakra, achichouvej jsem slyšel naposledy v nějaký pohádce. Úplně pro ty nejmenší děti, co existují. Já jsem se dneska díval na Jim Jam. Fakt jo, počkej. Ne. To ještě existuje. Já jsem se díval na Baby TV, jo, ale to je jedno. To je to samý. Se Segrou, že? No.
No, tentokrát se Jagera spala. To byla zábava. Aha. Tak to jo. Tak no je to to samý, že jo, jenom jedno v angličtině, v jedno v češtině, tak co. To uděláš obsidian, ty vole. Ne, dobrý, dobrý, nemluvím ti do toho. Ne, udělám obsidian, máš pravdu. Já koušu, wow. Ty vole. Malinko si uklám. Tak jo, no. To se ti moc nepovedlo. Mám jablko. Povedlo, chytil jsem jablko. Co děláš? Já jsem dělal špatně. Ačku nebo by lepší. To si děláš sranu. To si děláš prdě. To si děláš prdě. To si děláš. Ale jak je to možný tohle? Jak je tohle možný? To mi řekni. Dám to na piču. Ta voda je... To vody! Restartem ostrov, vole. Restartem ostrov. Dobře. Akara, to si děláš sranu. F9? F12. Já myslím, že natáčíš celou dobu. Nenatáč, já jsem to vypnul potom, co se stal obsidián. Aha. Takže dámy a pánové, jdem od znova. Je to v háji. A já se mám zase spát, no kurňa. Blbej obsidián. Blbá díra, vol. Kdyby byla trošku jinde, tak... A. Tak ta díra tam nějaké... Počkej, teď mi... Teď se bavíme o díře, no bezva. Jo, teď se bavíme o díře, no to je zajímavý. Hoď to do díry. Podívám, jak se správně vyrábí generátor, aby to zase... Čtyři bloky a... Vodu dáš, ty jsi hezký, vodu dáš tam, teď jsi tak hezký, jsem to zapomněl, ty vole. Máš sapling? Jo. Jo, ty jsi fakt úžasný. A já jich mám pět, bezva. Sekerka, lopatka, jupí. Hej, počkej. Já se tady jdu koukat, abych to nezvoral a on mi tam, ty jsi šmejt. Takový... Naděj umírá poslední. Já jsem věděl, že to dneska dostanu. Ty to dostaneš, jo. Myslím lopatu. No. Jo, aha, já jsem tu díru udělal v jednu políčko. Hej, zase, hej. Ty to dostaneš, já tu díru zapomněl udělat. Voniče, ale žádný perverzní narážky, jasný. Ne vůbec, no, ty to... mluv o tom, co je perverzní narážka, ty vole. No já o tom můžu... Hele, jako máš nějaký problém. Nějaký problém. Padla ti hlína, vole. Fakt? Já nevím. Sakra. Ale taky, když se podíváš dolů, do středu, tam vidíš takový pulzující kruhy. Ne, když se kouknu dolů, tak hodím šavly. A nechci, protože tady mám notebooka před sebou. Teď jsem to málem pod sebou podkopal, ty kráso. Ježišmarja, nekopej to, hej! Dima, jemu to spadne, já se budu smát. Neboj se. Věří, že se bojím trochu? My trochu věř, ne. Já ti věřím hodně, a sobě nevěřím. Tak to doufám, jako. Tak do toho šlápni. Neměl bys mi moc věřit. Si taky říkám. Ale ona s obou. On tím saplingem, ty vole. Ty jo. Rychlá zběsile, to je fakt. To si děláš srandu, ne? Rychle a zběsile, jo. Tak jo, no. Máš novou lopatu. Rychle a zběsile s saplingem. Tak to... Sapling to master. To zní zajímavě. Cože? Kde jsi sapling master? No, tak to nejsem. Já už tě měl za mistra. Co? Nic. Co je? Ti nevypadnu. Co je? Že ti nevypadnu, víš?
Bože můj. Říkám ti, žádný debilní, perverzní. A ty to říkáš, kurňa. Tak se uklidíme trochu. Já myslel jako, že mi nevypadnul sapling. Ale přestaň. Bože můj, zastřete ho. Přestaň, jo? Stačí, stačí. Dobře. Nesměj se. Nesměj se mi. Já se nesměju. To máš jehličná. Dobře, dobře. Co se směješ? To je magor. Já jo, já nevím, kdo se Já jsem se zeptal, jestli máš jehličná. Ne, tohle, pokud vím, je dub. Aha. A ten jehličnan jaksi není. A ne, nemáš mezi nohama, když ty v něm stojíš, ty. No to je pak hodně dobře. To si děláš pravdu. Ne, to už pak, ale to je moc perverzní, jo? Viděl to jsem už se, kdy ty si pak když měl sukinku, ty vole. Jo, počkej, to jsem si jednou dělal screenshot takový. Aha. Tak proto ta předtívka. Já už vím, jak udělat generátor. Generátor, dej mi prosím tě nějaký, nebo ne, nic mi nedávej, to je dobrý. Aha, já jsem si myslel, že jsi říkal nějakou volovinu, no ale dobrý, Bůh pochopil jsi to. Jsi chytrý kluk. Co? Oloňuj. Počkej, co? Jo. Co jsi řekl? Že jsi chytrý kluk. Teď mi jako řekni, co jsi řekl. Marys... Nebo ti řeknu, co jsi... Ne. Chceš to ne. Říct? Tak já ti to řeknu. Marispod 5 si no. Zaplaval v lávě a uhořel. Zkoušel odolnost vůči ohni. Bohužel. Stejně nejlepší je. Zkoumal díru bez obrany. A ty mi mluvou perverzánek. Tak tady někde uděláme ten generátor, co ty na to? Já udělám tady hned tak vedle. Vem si. Thank you very much, my friend. To jsou vrstvený oplatky. Hele, ale já potřebuju celý. No, tak uděláš celý z půl bloku. Já to vím. No, tak dělej. Sakra, to nejde udělat v tom. Akorát ve workbenchi. Jupi, wow. Mám kaktus. Co? Asi jo. Daj. Ej, bacha, tak tohle... Já bodám. Uf. Co to bylo? Já jsem tady viděl jenom ten kaktus zezadu, jak na mě přistál. Hej, uf. Tak jo. Ale tohle je divný díl. Ale mě to první díl. No, to je fakt super. Obsidian nepřítel člověka. Jo. Když se ti nasere tam, kam nemá. Ale tohle bys měl asi vypípnout. Já to vypípnu, ale... Hej, ono to odskočilo úplně na druhou stranu, než jsem chtěl. A ty si odskočíš ty šmejde, jo? Ty vole, já tam chtěl skočit, ty vole. Ale tak to si měl ale hodně velký štěstí. No to jsem měl, hlavně nevím, jestli se ti rozbije led a bude z toho voda, když to uděláš na cobblestone. Potřebuju krumpáč. Ty krásy, co mám spodnu. Krumpáč! Teď jsem čekal, že to spadne přímo do té díry. Takový štěstí odsa mám, takže. Já taky. Já! Ani bych se neděl. No to pustí. Kdyby se to tobě stalo. No, děkuji za podporu. Aha. To byl kompliment, víš jo. Co? Ej. Takže raz, dva, tři. Čtyři? Jasně. Tak, jasně, tady to končí. Dobrý. Ty děláš vodu? Ne, jo. No. Zkus to rozbít, aby z toho tekla voda, jo, prosím tě. Nejdřív vodu udělej, nejdřív vodu. Já něco vymyslím. Ty něco... Welcome, bro, to sir. Hele, přestaň. Mě podceňovat. No já to udělal. Jednou se mi to nepovedlo. Počkej, to
Počkej, to se nepovedlo tobě. A máš to zase špatně. Na 4 kusy. Jo, aha. Ne, nemám jo, špatně. Jo, a já na tom stojím, proto vidím jenom 3 kusy. Jasně. Hej, a teď jsem to zase dal blbě. Já jsem zase zapomněl, v kolik jsme začali, ty vole. To bude 3hodinový skyblock. Já taky. No ty se ani nekouk, ty. Já jsem se koukal. Tak. Bylo to tak ve 20. Ve 20, no asi ve 20. Tak to jenom už hodinu. A furt nemáme nic. Ani ten generátor. No vidíš. No tak ty jo. Tak to jsme hodně váhy. Co prdneš? Vidíš? Teď mě to tady ukazuje, že když tady rozbil kobl. Jsem tam... No vidíš. No vidíš. Pak, že to neumím. A co tam děláš? Hele, a já, co tam děláš, Amon? Nic. Počkej. Tak teď to předvedu úplně do my jsme zpátky. A doktor Vektor se nám utopil a málem spadnul. Zkouma... No a já zkouma díru bez ochrany. Já zkoumal zase to nikdo zkoumal díru zase bez díru. Ochrany. To by bylo dobrý. Co jsi dělal? Zkoumal jsem díru. A bez ochrany. Sakra, tady díru je pak nějaký perverzní. A mě si ochrání. Ano, maminko, aspoň že tak.
Jdeme. Asi bych udělal farmu, než barák. No, vidím, že souhlasíš, tak jdeme na farmu. Jsem říkal, že bych udělal farmu a ty se na to zívnul, to beru jako souhlas. No a říkám, že to beru jako souhlas. Jo, já bych taky udělal jako nejdřív farmu. Koukni se, to jsem udělal, přímo uprostřed, ty vole. To ještě to tam přidávaj. To je vrstvení. Tak, tak jo. My jsme hodně v prděli. Ty vole, mám to zase spadlo, hej. No a pak, že já to tam neumím dávat, že jo? Na talíř ne. A sem jo, sem to umíš dávat. Ty to umíš i dobře podávat, ty díly. Co děláš? Já chtěl udělat farmu tady. Budeme mít dvě cesty, jo, nebo co? Pane bože. Já nevím, já jsem chtěl udělat ten farmu. Jo, udělej to, přesně udělej to. Já to taky spojím. Já jsem to měl úplně jinak vymýšlený, že tam budeme cestičku a pak jsem si uvědomil, že ta farma by potom nebyla to farma, byl by to jump map, ty. Tak. Uděláme farmu na saplingy teď nejdřív nebo na jídlo? Tak mně to je celkem jedno, ale. To je drahocená hlína. Farmu. Kurně, počkej, uděláme nejdřív zdroj. Farmář nedá couru. Tak. A máš po hlíně. Tak jsem to s tebou vyřešil. Co? Jdeš na věc? Uděláš to? Jo, roztekla se. A to je dobrý. To je jako akvárium. Že jo? Ještě ty rybičky, nem si zarybařit. Vždycky ty máš prut. Jo, to je steak, to vypadalo jako. Nějak nechce chytit. Nějak nechce chytit. Tak jo. To je moc velká farma. Není, tak jedna bude na jednu. Meloun? Surovinu, druhou bude jo. Na druhou surovinu. Víš, že musíme udělat saplingy. Počkej, abych to udělal to. Tady bude voda. Ne, tady bude ještě hlína, musíš ještě jednu hlínu, jinak nám melou nebude padat. Kam? Jo, jasný. Ale ty hlíny moc nemáme, jo? Já ti říkám, bacha, ještě, že budeme mít saplingy. Kurňa a voda je nikde. Jenom 6 bloků. Jo, dobrý, tak ještě 30 bloků. 36 bloků, dobrý, tak jo. Dej mi koupač, nebo potřebuji to tady odkopat. Tady bude voda. Počkej, kde? No. Čím to je? Jo. Tady ještě. Tak. Tak jo. Takhle to zakryjem. Já jsme tu farmu udělali na hovno. Oho, jsem si dělou. Já musím dělou. A já myslím, že to bude dobrý. A ty se myslíš, ty. No ty jsi doktor, ty myslet máš, no. Máš problém. Počkej, přemýšlím. Ty jo, nemůžu na nějakým přijít, ale počkej, ještě na nějaké přijdu. Ne. Jo, ty vole. Ne. Ne, těsně vedle. Těsně vedle. No, přesně tam. Já to právě takhle už myslel taky, no a ty jsi byl rychlejší. A rychleji jsi to skonil. Ah, hej! Karamba. To je jedno. Máš reach to nebo to, nebo fofr, co jsem to chtěl? Tady. Fofr klacek. Víš, to je fofr klacek. Ale to je přece mu. Ale neříkej to. Fofr klacek. Poprkladce je řadící já pláka vím, ale jako, já jsem se chtěl strapnit tady, že tohle to zrovna říkám. Co, poprkladce, co je to špatný? Ale to je jedno, to bys nepochopil.
Jo, já to chápu. Dej mi prosím ještě jeden kobl. Poprklacek. Cože? Ještě jeden. Což chce? Tak. Ale co to mám? To je hůl samotného Šalamouna. Tak jo. Kde byl? Tam... Ach. Je, sakra, počkej. Já jsem si splet kobl s mrkví. Tou... S, no. S mrkvička z zelata. Brambory. Sem, prosím. A sem dáš zase dýni a meloun. Já jsem jako babka voholi. Nemáte, prosím, ale možnu. Nemáš? Chci mě hajzlat. To je lepší. Jenom koukat na tu postavu, jak, jak tam brzká těm tu. Jak tam brzká tou motykou. Zahradník zahrady s motykou, s motykou. Kopal tam rozmarínu velikou, velikou. Víš o tom, že to nebyla rozmarína? Ty vole. Jo, jo, jo. Apokalypsa. Jo, jo. To skončí do vody, vole. On to skoní na konci. My nemáme tu, my nemáme... Jsme bez... Jsme bez hlavy, sakra. Ale i bez ní, tak se dá něco dělat. Jo, všechno. Všechno. Jenom budeme mít skrváč. Ty jsi debil, ne? Co? Ale tak máme dost, kolik máš koblu? Jeden tak půl bloku. Já mám... Aha, já mám 53 bloků. Já mám 53 bloků cobblestone. Cože všechno to máme udělat? Já se kouknu na... To nemá není smysl, ty vole, to ani nemusí jít na YouTube, ty vole, kouži za to. To je jedno. To dáme bez toho. To tím chci vidět. A jo, to ne, dáme bez toho. Ahoj. Dá se hrát bez... Lávy? On to pak napsal. Nestačí utéct pavoukovi. Nestačila. Chceš ještě nějaký... Stačil utéct. Aha, no, no asi. Bullshit. Nenapíšou. Ale já myslím, že by bylo lepší vám za kamerou to udělat tak... Asi ne, díky. Aha, OK. To není na mě. Já si myslím, že by bylo dobrý tohleto samý, udělat potom za kamerou. Jak tohle samý, jakože to udělat vypadá. Celý znova. Hmm. A pokračovat. Hmm. Jo tak jo, jak myslíš, no, ale tohle dáme na YouTube. Velký fail. Já jsem ještě natočil. Točíš pořád, točíš pořád. Takže mi tady hlavně říkají o tom sexuálním životě. Nebo takhle, jako říkají, mý fanoušci jsou docela uchylili. Pokud jsem nějakýho dostal, tak pokud jsem nějakýho urazil, moc se omlouvám. Máš Origo? Já ho mám Origo, ano. Ne, ne, ale můžeš to projít i bez originálu. Tady ty budeš taky zkoumat díru bez obrany. Ty jsi dneska celý nějakej pervert. Haní, otazník. Máš Origo. Nemá. Ale může projít bez originálu. Aile taky nemá originál. Já nevím, co? To čtu. Nějaký smajlíky. Uchyláci. Mašku, víš, co mi došlo? Že bys mi měl vykupnout ze serveru a měli bychom aspoň ukázat, že se snažíme o novej. O novej Island. A mi se to nechce opouštět, ty vole. Koumni se.
hodinovej Minecraft, který jsme vůbec nezačali. No ty vole. Takže dámy a pánové, já přemýšlím o tom, že to nebude úplně stejný, ale uděláme to tak, že tady prostě nebudeme mít víc ani méně, prostě budeme mít tady farmu nějakou, budeme mít nějaký jezírko a nějaký generátor. Saplingy ještě nebudeme mít a prostě to, co tady máme, si necháme na příště. Kurva, co děláš, že ti konec? Jsi normální. Na co čekáš? Skákej! Já zabiju tě! Měli bychom zatím od začátku aspoň teď. Já s tou motičkou jsem frajer. Jsem in. A jsem polapatej. Wow. Ty vole, jak je na druhou. A ty kapsy, no to je něco. A ty oči. Vypadá, jako kdybych čuměl do jednoho bodu. Co mi tady neskákej? Počkej, zůstaň. Skákej. No skákej. Tak já budu skákat. Pochopem, o co mi jde. Čau fešáku. Vykopneš mě z Islandu. Aha, on to fakt udělal. On to fakt udělal. Ty vole, Vašku. Vektore. Co dělá? Kde je? Vektore! No. Nic, já to ukončím. Ty jsi tady nebyl? Jo. Dobrý. Byl, já jsem omylem vypnul mikrofon. Já tady budu sám! Já jsem se bál. Ne, nemluvil, já jsem tě slyšel, že jsi nemluvil. Ale podívej se teďkon dolů, podívej se dolů, dolů. Vidíš tam ty kruhy, takový čtverce. Je, ne. Jo a jo. Prostě dolů. Jo, co tam vidíš, to tam vidíme černo. Ale Vašku, asi učáš. Yeah. Já tě tam vidím. Aha, ty jsi nahoře. Ty jsi nahoře. Fuj, jsem zalek. On mě vykop. On mě vykop, ty vole. Ne. Já vykop. To mi už nedělej, ty vole. Já. Dívej jo, já, dívej. Ale dívej na mě. Víš, že furt natáčím. Já jsem za tebou. Víš, že furt natáčím. No jasně, ještě jsme se to neuklonili, ještě jsme se to neukončili. Tak to... Au. Bum. Chceš něco vidět, Vašku? Vašku? Dívej se ty. Vašku. Jump! Portni se, střípni a pak se znovu portni. Návuj! Já jsem celou dobu odtel. To je vtipný, prostě tak neběžím. Hajzle. Jump! Vašku, běž tam, kde jsi skákal. A s tebou. Koukni se. Koukni se na mě. Koukni se na mě! Je, to jsem nechtěl. Ty se tam zašpalit z kabel. Fuj, ty jsi hezky. Víš tam. Koukej se na mě. Já dívám se. Ne, je, jo!
Jak v bláznivý střele. Jak je tam chtěl vyfotit a oni... A půjčil dozadu. Prej, nějak se vy zmenšujete. Fuj. Ty jsi mi nechtěla prachy, jo, ty hajzle. Ty jsi mi nechtěla prachy. Tak, to je pohled. Bungee jumping! Koukej na mě, hele, jak já lítám. Já tě nevidím. Já jsem viděl sám sebe, já jsem si viděl do ksichtu. Hej, já jsem si viděl do ksichtu. Viděl jsi to? Hej. Neviděl. Já jsem tě nerozloučil. Já to vystříhám. To nestříhej. Hej! Mašku, to je přes hodinu a něco. To je inventář, sakra, místo. To je jedno, tak přes hodinu, tak mě vykopni. Stejně pokud stříhat. Vykopni mě a udělej novej ostrov. Ty vole. To byl den úspěšný zase. Proč si mu zebráte písek? Já jsem chtěl dát ten supply, ten no jasně, no. Ty vole, nejít, aby to... Ty ona sere. Sakra, to nefunguje, když mám... Ej, když mám kapslo. A víš co, dobrý. Tak já se to budu pokoušet zase za kamerou, až budeš mít čas, tak to spolu uděláme. OK. Island a... Tak můžeš. Hezky! Co to je? Ace putu, ty vole. No, tak. Takže, no. Ze zhora, tak hej. Dělej. Hej, more. More, já se vidím v Kabuli. Já jsem ve svý hlavě. No. Počkej. Ale tak čau. Počkej. Já vím. Tu minutku. Aha, musím. Já musím. Tu minutku. No, tak my se s vámi teda loučíme. Pokusíme se znovu o to. Uděláme to za kamerou, až to bude takový, tak jo. Takže čau. Jo, tak jo. Čau. Čus. Tak čau.